Takže já vás zapíším tým Romeo, zdravím všechny z delty řeky Ebro ve Španělsku. Vzhledem k tomu, že už mám doslova do písmene sumcu takhle, protože za poslední týden nebo za minulý týden jsem chytil 27, už to člověka potom přestane bavit. Nebyli to zase žádný giganti a čekám na svůj rekord, abych se dostal přes 100 kg. 100 kg mám tady chycenýho. A tak jsem se na chvilinku prostě vzdálil od Riomar a navštívil jsem kousek vzdálenou Ampostu, kde jsem asi 3 dny krmil, nebo krmím 3 dny. A dneska jsem šel si nachytat nějaký kapříky malý, že bych tady ještě zkusil sumce, no jinak, že bych si zachytal kapry. No, podařil se mně dneska takový slušný kousek, já tady sebra mám rekord 107 cm kapra, ale mám to přímo na galaču z delty řeky Ebro, což je asi 700 metrů přímo od delty. Dneska jsem chytil takovýhle krasavce, ještě ho změříme, já jsem ho měřil v rychlosti, má něco kolem 1 metru. Oni ty kapři tady jsou takový nízký, jo, takže on má, já nevím, já vám nebudu lhát, 13-14 kilo, v Čechách by takovej kapr měl daleko více, přes 20 kilo, ale tam jsou samozřejmě vysoký. Tak, já zase poleju. No, na co je chytá? Takže, oproti stojatým vodám, oproti Mušovu, kam rád jezdím, prostě Palavský jezera, mě se tady vyplatily takto dlouhé návazce. Rád používám kombinaci fluokarbonu a pletený šňůry. Tento návazec teda používám vyloženě na kukuřici, ale on má skutečně kolem nějakých 35-40 cm možná. Na bojlí používám o něco menší, o něco kratší, ale to je skutečně nějakých 5 cm. Mně prostě ty kapři tady jeden čas strašně padaly, nevím proč, v tom proudu takhle mě ty kapři seděj, ať mám velký hák, malý hák, prostě takhle mě seděj. Co se týče jinak nástrah, vy víte z mých článků, že si dělám už léta bojlí sám. Letos jsem udělal takovej mix pelet, vlastně kryl plus ryba, takový mix, řekněme. Bylo to účinný, dokonce i bez krmení, tím, že jsem tím krmil. Jenom jsem krmil jako podklad kukuřici, ale dával jsem skutečně nějaké 5-6 kg vařený kukuřice ráno a večer. No, takže, na co je chytám? Na moje pelety kryl ryba. A protože nedělám plovoucí bojlí, tak jsem požádal mého kamaráda Dalibora Radošovského, kterýho znáte z Chytej.cz, který má firmu Imote Bites. No a ten mi daroval plovoucí bojlí, neboli pop-up. Tohle to je báze ryba, a to jsem chytil vedle z toho kapra. A ještě mě dal, myslím, že švestka nebo vyšeň, to já teďko nevím přesně. Takže na tohle já chytám kapry tady na Ebru. Úplně nejúčinnější celoročně na Ebru kukuřice. 3-4 zrnka velký vařený kukuřice, neuvěřitelný záběry, krásný kapři a vlastně rybářská pohoda. Takže ti z vás, kteří chcete se vydat někam do jiných zemí, ať je to do Itálie na pád, nebo sem na Ebro, chcete poradit, jak na to, navštivte chytej.cz. Mějte se hezky, naschledanou.